Udělal si pěkně skurvenou chybu, frajere. A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám... A jo? Já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Co?